Podivuhodné odpoledne Lebama Bulebika. Kde je smysl života bytostí, které žily na nějaké planetě před milionem let? Třeba černošského zaměstnance vlakového nádraží v Keni v roce 1970, kdy na koleji zastavil vlak převážející 47 žiraf ulovených pro pražskou zoo. Takové a mnoho dalších myšlenek mu běželo hlavou, zatímco stoupal a co by 82letý paragán funěl po strmé lesní stezce. Slunce pomalu zapadalo po přenádherném letním dni. Na zatrachtilou otázku, co je vlastně jeho úkolem a posláním, Bůh ku podivu nemlčel a opakovaně hlásil, že pochopitelně být dobrým otcem. Žel Bohu, to byla právě jeho dcera, která ho naplňovala tichým, dusivým zoufalstvím, neboť sledoval, jak jeho výchova selhává a z něj se ve vztahu k ní stává pomalu, ale jistě nerudný a štěkající fotr. Takže pokaždé, když Bůh odpovídal, říkal si, že by snad bývalo lépe, kdyby Bůh mlčel. Hrozba, že ve svých 82 zemře s tím hloupým výrazem v očích, se stala to odpoledne velmi reálnou. Už několik hodin stoupal Lebam Bulebik strmými lesy na místo, které našel loni na jaře. Byl to takový borůvkový pokojíček, jak si místo nazval sám pro sebe. Leželo pod samým vrcholem hory na skrytém plácku obehnaném posledními zakrslými borovicemi, zalitém sluncem a nesčetným borůvčím s cestičkami, na kterých se dalo dobře v leže a soukromí spočinout. Zastavil se, aby vydechnul, z batohu vylovil jednu ze svých dvoulitrových petek s teď už vlažným pivem a pořádně se napil. Kmeny borovic začínaly rudnout zapadajícím sluncem a on si uvědomil, že to nestihne. Vyšel příliš pozdě, tak říkajíc neplánovaně, až po obědě. Co měl k obědu, si nepamatoval. Bylo docela možné, ba pravděpodobné, že ani žádný oběd neměl. Sundal sluchátka, aby si poslechnul les. Ten hovořil svou řečí. Lebam Bulebik rozuměl. Bude se muset vzdát svého geniálního plánu vraždy ohyzdného ducha v borůvkovém pokojíčku. Bude se muset vrátit a nalézt nové místo. A možná, že se bude muset vrátit úplně, což ho děsilo nejvíc. Do prdele práce. Napil se znovu z dvoulitrové petky a nasadil si sluchátka. A ještě jednu věc udělal. Mobilem vyfotil rudě žhnoucí kmen borovice, protože, anebo přestože, věděl, že ji dnes vidí naposled. Začal tedy chvatně sestupovat zase zpátky. Místo, které ho napadlo okamžitě po zjištění, že nadešel čas pro plán B, byl příkrý kaňon s obrovitými strmými srázy porostlými vysokánskými buky. Kaňon začínal v místě, kde vedla lesní cesta s vyběleným kamením, kterou lemovaly kořeny stejně vybělené a zaprášené jako kameny na cestě. Celý pás stromů s kořeny natolik odhalenými, že hrozily zřítit se každou chvíli ze srázu do údolí, se táhl nad cestou. Připomínaly mrtvá těla a obnažené kosti. Obrovská a složitá klubka kořenů byla odhalena zřejmě podemletím a přestože místo bylo velmi světlé a šedé kmeny buků se táhly údolím, kam oko dohlédlo, Lebam Bulebik nemohl místo pro sebe pojmenovat jinak než údolí smrti. Cestou z kopce téměř běžel, jak se mu zdálo. Bál se, že se nedostane k údolí smrti ještě za světla.
a zažít údolí smrti za tmy rozhodně netoužil. Posledních několik měsíců ho nenapadalo, na co by se ještě Boha ptal. Byl ochoten připustit, že nacházející se před koncem života neví vlastně vůbec nic. Nicméně se mu zdálo, že teorie Boha jako člověka zbaveného všech egoismů může za jistých okolností dávat smysl. Do božského dialogu se mu ale neustále mísil nepříjemně oponující hlas, jenž vnášel do celé věci a potažmo do celého jeho života zmatek. Lebambule bych věděl, že jeho jméno je ohyzný duch. Věděl to dlouho. Dokonce tak dlouho, že mu jeho jméno už nenahánělo strach. Věděl, že je to on, ohyzný duch, který vládne všemu, a ne Bůh. Bůh jen z dálky dohlíží, ale ohyzný duch koná. To všechno Lebambule bych znal a byl ochoten fakt přijmout. Trochu měl ale na Boha pivku, protože nechápal zásadní věc. Je-li Bůh mocnější než ohyzný duch, a drtivá většina katolíků by na tohle byla ochotna přísát, proč Bůh ohyzného ducha nezabije a byl by klid? Temná odpověď přišla v zápětí. Bůh o tom ví a nechává to tak. Aby přehlušil myšlenky, zastavil se a dal si další mocný lok z teplalého piva. Klid se mu rozléval tělem a on malinko zpomalil. Poslední zbytky zapadajícího slunce vytvářely mesmerizující světelné efekty a on je znovu a znovu fotil. A ohyzný duch číhal. Toho dne si Lebambule bych zapomněl vzít svou denní dávku léků. A zapomněl i včera a den předtím. Jak praví Marv ze Sin City, je to zlé nevzít si prášky, když máte stavy. Když se před 15 lety naposledy napil alkoholu, bylo to v lesíku, kterému se říkalo Prutník. Poslední, co si tehdy ležíc spořádaně opilý v lese mezi spadaným listím uvědomoval, bylo, že by se moc rád vyčúral. Nemůže ale momentálně vstát. Nějak se tedy otočil na bok a s vypětím sil rozepnul poklopec. Bylo to pro něj celé tak nezvyklé, že se ale vyčurat nemohl. Ohyzný duch se nacházel poblíž. Probral se, až když s ním třásla jeho drobná žena, která ho následně obaleného listím zvedla ze země, podepřela a doslova na ramenou ho přes humna odnesla domů. Další měsíce pak strávil v teplácích a pantoflích v pavilonu 33, vyhrazeném vrcholovým přeborníkům v náročné disciplíně pro neúplné chlapy, profesionální alkoholiky. Když pak zas vyšel ven a celý ten strašlivý svět se mu svalil na prsa a olíznul ho svým vlhkým tlustým jazykem, Lebambule bych byl tichý. To bylo všechno, na co byl schopen pomyslet. Svět byl stejně nepřátelský jako předtím a barvy byly matné. Jeho žena ho neopustila a pak se císařským řezem narodila Ester. A on sekal latinu. 15 let se chlastu ani nedotkl, ale jednoho opravdu překrásného letního dne, kdy slunce hřálo, ale nepálilo, a on nemusel chodit do práce a jeho jedinou povinností bylo hlídat Ester na dětském hřišti a nebe bylo blankitné, se prozřetelnosti zazdálo naprosto nezbytné, aby mu ohyzný duch zase jednou zařval do ucha. A ukázal mu pak svět tak nádherný, bezpečný a radostný, že se Lebambule bych skoro začal bát smrti. Pryč byly vzpomínky na Sonderkommando i na Irgun. Ve městě, kterým kráčel, si připadal jako na Pandoře. Obrovité stromy s obřími korunami byly plovoucí hory a on stál a stál, díval se kolem sebe a nemohl opět pochopit,
Jak je u všech všudy možné, že tu nadpozemskou krásu doteď neviděl? Nebesa konejšila jeho zmačkanou duši. A on tehdy foťákem na mobilu stvořil morbidní selfie, aby tak zdokumentoval sám sebe jako šťastného člověka. To bylo první den, kdy opatrně vysrkal v zahradní restauraci s dětským hřištěm, na kterém skotačila Ester, své první pivo po 15 letech. Večer ulehal šťastný. Ráno se probudil a všechna krása a bezpečí světa byly pryč. A tak si lámal hlavu, jak to přijde, když se přece vůbec nic nezměnilo. Den byl stejně teplý a průzračný jako ten předešlý, ale Bam Bulebik se začal těšit s Ester na hřiště. V zahradní restauraci s dětským hřištěm si sedl na stejné místo jako včera a objednal si pivo. Pozoroval tetelící se vzduch a větve modřínů. Vypil pivo snad trochu nedočkavě a čekal na Pandoru. Čekal, až přestane vidět rozmazaně. Účinek se brzy dostavil, i když o něco slaběji než včera. Nedá se nic dělat, pomyslel si a objednal si další pivo. A po něm ještě jedno. Vznášel se v oblacích a kolem něj plachtili lemurové. Pestřenky monitorovaly svět a Lebam Bulebik si se zatajeným dechem uvědomil, že to nejsou myši, kdo ovládá planetu, ale právě pestřenky, nade vší pochybnost. Teď tomu rozuměl a jeho nerozhodná a dosud bloudící mysl konečně vstoupila do chrámu vědění a otevřela tu nejzazší a nejnepřístupnější komnatu nejvyššího kosmického poznání. Ničeho dalšího již nebylo třeba, ale Bam Bulebik se uvolnil. Usmíval se na štěbetající maminky s dětmi, kterých mezi tím přibylo, a dokonce s nimi prohodil pár slov. Smáli se na něj a on očima zabrousil k jejich nahým kotníkům. Sám se tomu smál, protože ačkoliv se před ním závoj nevědomosti doslova rozletěl, ba dokonce úplně zmizel, on hodnotil maminy u vedlejšího stolu. Zachvátil ho mocný pocit přijetí a bezpodmínečné lásky, jíž miloval každou jehličku na větvích okolo stojících modřínů. Láskou, kterou, jak si smrazením uvědomil, miluje i sám sebe. Viděl, že je to možné. Strávili ten den venku nevídaných 6 hodin, během kterých spolu s Ester prošli dlouhatánskou procházkou polovinu města a celý rozlehlý park. Po cestě se zastavovali, aby mohli s Ester studovat ve vzduchu na místě stojící pestřenky. Ty se pokaždé zastavili před ním přesně ve výši očí a on je nechal ze vzdálenosti několika centimetrů dopodrobna skenovat jeho oči, obličej a snad i celou jeho duši. Vysílal k ním telepatická poselství neskonalého vděku a slzy mu tekly po tvářích. Byl vděčný, že může být součástí živoucího proudu v jakékoliv jeho formě. Vítr, šumění stromů, naštípané dřevo za chaloupkou, fontánka v jezírku a samozřejmě modroskvoucí nebe, to všechno bylo naprosto v pořádku, do detailu promyšlené a provedené. A jemu to bralo dech. Lebam Bulebik věděl, že Bůh existuje. Nevzpomínal si, kdy naposled a jestli kdy vůbec zažil pocit tak ohromné a všeprostupující úlevy. Mohl klidně jít a mohl klidně zůstat stát. Všechno, včetně jeho samotného, bylo v naprostém pořádku a bylo výtvorem nejen čarokrásným a geniálním, zároveň i mikroskopickou částečkou něčeho obrovského, živoucího, i když způsobem jiným, než si lidská bytost umí představit. Něčeho, co funguje, jak má. A nikdy nic
se uvnitř tohoto nevysvětlitelného soukolí neudálo chybně či náhodou. Dokonce všechno utrpení na světě se nezdá být skutečné, protože člověk ve skutečnosti není člověkem. A také všechno násilí a smrt je jen hebkým pohlazením láskyplnou a všeobjímající rukou velkého architekta, stvořitele. Kdybych teď někoho zabil, pomyslel si, bylo by to stejné, jako kdybych řekl, miluji tě takovým množstvím lásky, kolik jí jen ve vesmíru je. Leban Bulebik byl v tu chvíli vším a vstoupil do něj Bůh. Druhý den ráno se cestou na hřiště stavil nejprve v supermarketu, kde zakoupil 2 půllitrové plechovky piva po nevídaných 11 korunách. Promptně si totiž spočítal, že jedno pivo v zahradní restauraci s dětským hřištěm ho přijde téměř 3x dráž než tahle plechovka ze supermarketu. Navíc tak nebude vázán místem a bude tak moct strávit ten den víc času přímo v božím chrámu, tedy obklopen stromy v rozlehlém parku, kde rostly nejen modříny, ale i smrky, listnáče a hlavně borovice, ty prodloužené prsty boží či antény přijímající božskou blaženost přímo ze srdce samotného Boha. Metaforicky řečeno, věděl už totiž, že Bůh je víc než vousatý muž s vytrčeným ukazovákem, případně prostředníkem a sedícím v nebi. Na hřišti si proto ten den dal pouze 3 malá piva a pak se s Ester přesunuli do parku, kde z batohu vylovil nejdříve 1 a nedlouho na to i 2 plechovkové pivo. Tentokrát ale usoudil, že včerejší zážitek kosmického vědomí byl přece jen dardou, koňskou dávkou, pročež její dnes sama prozřetelnost nechávala přes celkový počet piv 5 přece jen trochu vydechnout. Den byl tím pádem vesměs normální, ale Leban Bulebik, přece jen poněkud nažbluňkaný a spíše ukrkaný než lásky plně blažený, vrátil se domů až popoledni. A hned po obědě se tentokrát sám vypravil na obchůzku, rozhodnutý nadýchat se blaženosti a míru stůj co stůj. Přikoupil proto nejprve v supermarketu 2litrovou petku s pivem, která vycházela snad ještě levněji než plechovky. 4 další kousky, myslel si prozíravě, budou 100 pro stačit. Nestačili. Bůh se už ten den nijak neprojevil, vyjma otravného hlasu v hlavě, který mu opakoval, aby byl hlavně otcem, případně, aby okamžitě přestal chlastat. Leban Bulebik tušil, že ztrácí kontrolu, pokud vůbec kdy nějakou měl, což se mu potvrdilo ten večer i doma, kdy matně vnímal, že mu jeho žena právě dělá scénu. Z dopoledne si nepamatoval nic. Až večer měl ten nejasný pocit, že měli doma, když už Ester spala, jakýsi pohovor. Jelikož druhý den ráno bylo vyjma nemluvné manželky všechno celkem normální, oznámil, že dnes jde ven sám a udělá si takovou středně dlouhou meditativní a sebezpitující procházku po okolních kopcích. Pro tu příležitost pak zakoupil 2 dvoulitrové petky piva a zamířil nejprve na chaloupku, kterou koupila jeho žena teprve v loni na podzim, jelikož si v ní hodlala zřídit pravý dobový tkalcovský stav. Což se jí podařilo a ona v chaloupce po celou zimu tvořila kolekce ručně tkaných koberců, složených pestrobarevných vzorů. Leban Bulebik netvořil nic. Kromě své setrvávající špatné nálady nepřispíval světu ničím, co by stálo za řeč. Do osobního dotazníku, který měl vyplnit na semináři osobního rozvoje a uvést v něm svůj ústřední dar / talent, byl nucen hulkovým písmem popravdě odpovědět stálá nasranost. Nedivil se proto nikdy ani zamák, proč zrovna on musel jako veterán 6denní války i obou intifád
skončit v teplácích a pantoflích na pavilonu 33 v Praze Bohnicích. A nebyl to zdaleka jeho alkoholismus, co pokládal za boží omyl. Když vystoupal do chaloupky, slunce už pořádně hřálo. Zul si boty i s ponožkami a zrcadlové brýle proti slunci položil na sklápěcí stolek na zdi. Pak si svlékl i mokré tričko a džínové kraťasy a s dychtivým rt odzátkoval jednu z petek. Pivo bylo ještě studené. Vyšel na zápraží a sedl si. Někdo by možná řekl, že usedl. Na lavičku vedle dveří. Pak vstal, došel si dovnitř pro brýle proti slunci, zase si sedl a pořádně se napil. Čekal. Bůh se poznenáhlu zhmotnil kdesi kolem něj, nad ním a nakonec i v něm samém. Lebam Bulebik seděl na zápraží jen ve spodním prádle a jen byl. Od toho okamžiku nemělo nic větší smysl, než zůstat naprosto bez pohybu, očima přejíždět po okolních kopcích, lukách s pasoucími se krávami a větvích staré třešně po jeho levé ruce. Jeho pravá ruka za chvíli držela prázdnou láhev od piva. Nevěděl, jak dlouho seděl, vlastně ne, že by celou dobu jen seděl, pravděpodobně mezitím i několikrát vstal, aby se vyčúral do právě kvetoucího jasmínového keře. Keř bzučel pilně pracujícím včelstvem a on tak mohl ze vzdálenosti pouhých několika centimetrů detailně pozorovat ty nejfantastičtější biomechanismy přelétávající z květu na květ a téměř se sám včelou stát. Otevřel druhou láhev. Začal pofukovat jemný vánek přímo z růžových a voňavých lící božích. Vstal a tu ho zachvátil smutek. Pivo v něm pomalu den po dni zastavovalo tvorbu endorfinů a tak to byl strašlivý smutek, ve kterém byl teď najednou sám a nahý a nevěděl, odkud přišel. Nevěděl, co je láska a nemohl si vzpomenout ani na smysluplnost veškerenstva, ani na vůni borovic. Kdyby nebyl tak opilý, možná by řekl, nevím, jak jsem se sem dostal, ale vraťte mě zpět. Lebam Bulebik byl ale příliš opilý a příliš zesmutnělý a také příliš slabý na to, aby věřil ve smysl všeho. Nevzpomínal si na pestřenky, na modříny, ani na vodu. Jeho duši obestřela temnota zmaru, hněvu a nenávisti tak strašná, že neslyšel ani řezavý smích. Smích, jakým se smál ohyzný duch. Jeho žena ho doma uvítala mlčením a posléze stručným sdělením, že s Ester odcházejí. Ještě ten večer vložil Lebam Bulebik na dno batohu dopis pro Ester a dva nože. Zálesácký v koženém pouzdře a vyskakovací s dvojitou pilovitou čepelí, jenž oba dostal kdysi od svého otce. Lebam Bulebik dorazil k údolí smrti. Bylo ještě světlo, ale záře bílých kamenů na cestě rychle slábla. Zmačkal prázdnou petku a otevřel druhou. Už po cestě zavrhl pro vraždu ohyzdného ducha údolí smrti jako místo číslo 2. Teď, když se zježenými vlasy hrůzou patřil pohledem ze srázu dolů, se ve svém rozhodnutí jen utvrdil a dopustil se tak zásadní chyby. Bude rád, když se za světla dostane alespoň z hory dolů. Dal se do pohybu. Sundal sluchátka, aby slyšel přicházející tmu. Kéž by přišel déšť. Přestože věděl, že tohle je dnes naposled, z toho, co uslyšel, mu tuhla krev. Běžel po kamenech podél stěn z propletených kořenů, které mu připomínaly hromady lidských těl, se kterými se musel tahat v Auschwitzu. Po levé straně křičela teď už černočerná prázdnota rokle se světlejšími kmeny vysokánských buků,
které teď připomínaly gigantická těla těch šedých. Minul Rokli a údolí smrti zůstalo konečně za ním. Letěl z kopce, několikrát uklouzl a švihnul sebou tak, že mu přišlo na mysl, že by si teď nemusel vymknout kotník. Během nočního sestupu byla nicméně jeho mysl příliš zaměstnána samotným sestupem, takže když konečně dorazil na vyasfaltovanou silnici, připomněl si, že jeho prioritním zájmem bylo sledovat smrt ohyzdného ducha za denního světla a na odlehlém místě, aby nebyl nikým rušen a až bude po všem, aby se slehla zem. To už teď nebylo možné, takže jak už tole bambule byk uměl, propadl dalšímu zoufalství. Bloumal místy, se kterými se dnes při cestě nahoru rozloučil. S jakou lehkostí rázoval prve vzhůru vstříc poslednímu souboji, s takovou tíhou se teď vracel zpátky. Zoufale hledal vhodné místo, až se octnul zpátky v parku. V noci se nezdálo žádné místo dostatečně vhodné, i ta známá mu teď připadala nepřátelská a to by ho připravilo o zbytek sil. Chtě nechtě si teď musel odpočinout. Našel volnou lavičku, tou dobou byly volné už všechny, sedl si a napil se z poloprázdné petky. Pak vytáhl z batohu nůž, vyhrnul si rukáv a přiložil ostří k zápěstí. Trochu se natočil, aby mu krev nevystříkla do obličeje, až přeruší tepnu, zatlačil na nůž a vší silou trhl nožem napříč. V tu chvíli se kolem něho mihnul stín. Sykl a na zápěstí se objevila červená čára. Chvíli ji pozoroval. Krev stála v ráně, přitlačil ostří znovu, tentokrát trochu vedle a zase vší silou řízl. Objevila se další červená čára. Krev odmítala nejen stříkat, odmítala vůbec téct. Řeka několik metrů před ním za to tekla, jak se patří. Rozhodl se použít druhý nůž s dvojitou pilovitou čepelí. Vypadal najednou hrozivě a když jej přiložil k ruce, přece jen nedokázal zatlačit a trhnout vší silou. Objevila se tak jen další, tentokrát dvojitá rudá čára. Krev pomalu kapala na zem. Zoufalství Lebama Bulebika se stávalo nezměrným. Co přesně se změní, zemřeli jeden zaměstnanec nádraží v Keni. Znovu se pořádně napil, v bláhové naději, že tím krev zředí. Potom opakoval krok za krokem celou proceduru na druhé ruce. Se stejným výsledkem. Krev kapala a on se roztřásl zimou. Chvíli seděl, pak položil oba nože na dno batohu ke dvěma prázdným petkám a dopisu pro Ester. Olízal si krev z rukou a stáhl si rukávy. Vstal a vydal se domů. Nenáviděl sám sebe a své tupé nože. Nevěděl, zda vyhrál Bůh nebo ohyzdný duch. Ale navzdory sobě samému zůstal tak Lebam Bulebik zatím naživu. Idiot Bulebik. Lebam Bulebik se probral a okamžitě ze sebe serval vše, co neznal. Nezbylo mu tak, než se do půl těla producírovat po příjmu a nechávat za sebou na podlaze tenkou červenou víte co, která mu odkapávala z předloktí. Sestře konající službu na otázku, kam si myslí, že jde, odpověděl pohotově, že jde do prdele. V důsledku čehož se po obou jeho stranách objevili zřízenci, jenž jej násilím přivedli k rozumu a do sanitky. Hele, kolik z toho měl? Snažili se s opilým Bulebikem, který měl na sobě jen bílou mikinu na zip a černé tepláky s dvěma pruhy,
navázat bodrý hovor. Hele, hodně, odpověděl Bulebik a vyhrnul si bílý rukáv o něco výš, aby blbci v bílém čuměli na červenou a aby se rukáv onen nestal rudým. Probral se v tmavé kopce, jenž, jak brzy zjistil, byla záchytnou stanicí pro podobné zoufalé idioty, jakým byl on sám, a zjistil, že vedle něj leží další. Byl to Rus a chudáci zřízenci na něm na foukání při alkoholových testech museli oprášit ruštinu a řvát již čo, již čo, již čo. Na záchod se Leban Bulebik odvážil jen tak, že se nahý přidržoval všech čtyř stěn a pomalu pak postupoval, až usednul na záchod bez dveří, na kterém, jak si všimnul, když se podíval nahoru směrem k Bohu, byly instalovány kamery. Roztaženýma rukama se jistil podél stěn, syčelo mu v uších a Leban Bulebik záviděl smrtelníkům bezpečí vlastního hajzlu. Vše, co se dověděl během pobytu venku, bylo tak vzdálené všemu živému, že ani ve svých 82 letech neměl Leban Bulebik nejmenší ponětí, co se bude dít dál, kam to všechno spěje a k čemu je to dobré. Ležel vedle sténajícího ruského teenagera, kterému bylo tak zle, že žadonil u brutálního zřízence v bílém o soukromý sebezpitující rozhovor. Když vyšel ráno Leban Bulebik ven, v první trafice si koupil placatku vodky. Tu popíjel, zatímco sledoval opravu dlažebních kostech pod okny bytu jeho rodičů. Neboť jeho matka za něj zaplatila kauci 1860 KČ za noc strávenou se vší srandou na záchytce. Bylo jí v té době 115 let a ani v nejmenším nepochybovala o existenci Boha. Bude muset vypadnout, napadlo mu, když se s ním větve lip nad dětským hřištěm zhouply vzhůru a izraelská Hagana, jak tušil, musela, jak by snad pravil Howard Campbell, poslední Američan, jít do prdele. Leban Bulebik, jako už tolikrát v životě, místo toho, aby vrazil nohu do dveří života, ji naopak pouze očichal a stejně jako ostatní se odplazil do konejšivého soumraku stříbřitých jehličnanů. Co je mrtvé, nemůže zemřít. V roce 1943 zjistil, že ho opustil strach ze smrti. Když se proto o 4 roky později ve 4 odpoledne kradli s odjištěnými samopaly Uzi podél zdí citadely v Aku, ostatním z Irgunu bylo lehko zvědomí, že ho mají sebou. Tehdy bylo Lebamu Bulebikovi rovných 16 let. O 2 roky předtím stanul jako jeden z nejmladších členů v poslední skupině osvětimského Sonderkommanda, ve kterém se nakonec dožil příchodu Sovětů. Nešlo mu do hlavy, proč se Arabové najednou tak starají o jejich jabka, která se urodila na jejich stromech, které vyrostly na horko těžko zúrodněných smradlavých močálech, které byly zakoupeny od Arabů, kteří ještě dlouho potom chodili na velkou jen tak za barák a za desetinásobek jejich ceny. Teď si vzpomněli, že budou dělat potíže a některým z Haganách už došla trpělivost. Tak se octnul, kde se octnul. A v jeho Šterna, původního velitele původního Irgunu, viděl Leban Bulebik jen jednou dávno předtím, než si to s ním sami Britové vyřídili po Britsku. Po jeho smrti pokračoval Irgun dál a čím dál nesmlouvavěji.
Když se proto krčil v britské uniformě u vnější zdi vězení, chtělo se mu na záchod jen trochu. Mnohem spíš byl lačný vypálit Britům rybník, zvlášť poté, co ve vězení Britové popravili 4 z nich. Přesto, že mu bylo pouhých 16, vzali ho sebou, protože věděli, že Leban Bulebik zcela postrádá pud sebezáchovy. O Sonderkommandu věděl jen Menachem a i tak se ostatní mezi sebou o tom, co bylo předtím, než ilegálně připluli po válce do Palestiny, raději nebavili. Ve frontě na něj přišla řada. Prodavačka v supermarketu se na něj mile usmála, požádal ji o láhev Jacka Danielse a láhev Canadian Special Old. Zaplatil kartou v domnění, že tentokrát by to mohlo snad konečně v jeho 81 letech klapnout. Protože nikdy nebyl žádný Einstein, naprosto nechápal, jak lidé můžou v takovém světě žít. Proč všichni například nevyskočí z okna? Pak se zastyděl sám před sebou, vždyť přesto všechno, Haganah, Irgun a nakonec Mossad, to nedokáže ani on sám. Se starými přáteli po kapsách se odebral na odlehlou lavičku u řeky a natáhl si nohy. Ve svaté zemi. Leban Bulebik se po úspěšné akci v Aadse v Irgunu moc neohřál. Jako jednoho z nejperspektivnějších si jej vyhlédl Ben Carmel z izraelských obranných sil, který byl opět jediným, alespoň jak bylo Bulebikovi známo, kdo věděl o jeho minulosti v Irgunu. Irgun byl navíc stále silněji vnímán jako čistě teroristická organizace, ale Leban Bulebik si navíc byl teď už téměř jist, že Bůh není tam, kde mu po celý život říkali. Modlitby o ochranu na cestě, ochranu v boji či v životě jsou a vždycky byly zbytečné. Vlastně to cítil celou dobu. Tenhle život si vybral se vším všudy, ještě než to všechno začalo, aby to při narození zase zapomněl. Pakliže měl v boji padnout, souhlasil s tím. Proto se nebál. A zároveň sám sebou pohrdal do té míry, že se nebál ani bolesti před smrtí a stal se tak v podstatě živým nábojem, živou municí v předních řadách. Lidé, a já jsem jedním z nich, přemýšlel, jsou zvířaty se stejnými pudy a stejnými démony, díky nimž dělají stejné věci jako smečka vlků, lev nebo orel, kteří jedí mláďata svého druhu. A doufal, že i oni, stejně jako on, jsou Bůh a jsou součástí stejného stvoření. Proto Bůh v něm je smířen se smrtí svého těla a není nutné žádat tak jiného Boha vně o ochranu nebo dokonce doufat v požehnání druhého člověka, kněze či rabína. A smrdět tady Bůh ví, jak dlouho Leban Bulebik také nehodlal. Vědomí možných střetů s potenciální smrtí v podobě palestinských kulek mu tím pádem činilo ni žádných vrásek, bojoval totiž za svůj domov. Po letech v koncentráku, kdy umírali pro nic za nic a jen stěží existovali v tlamě samotného pekla, kdy se mu v noci zdálo o jedné jediné shnilé bramboře k jídlu, to byl, co se smrti týkalo, obrat o 360 stupňů. Ale co starý bůh čert nechtěl, kus vybuchlé zdi se v Haifě zřítil přímo na osmahlého blondiáka, jenž klečel na jednom koleně a na druhém vyvažoval samopal. Zdivo se mu rozletělo nad hlavou, pak povolila celá zeď a pohltila nejmladšího Bulebikova syna Eliho. Nebyl mrtev hned, pod sutí a kusy zdi s roztrženou bránicí ještě chvíli dýchal. Aspoň zemřel doma, pomyslel si Leban Bulebik,
když mu přišlo oznámení se znakem izraelských obranných sil. Teď, když místo něj zemřel někdo mladší a ještě ke všemu jeho syn, měl Leban Bulebik možnost a zas o důvod víc nenávidět Boha. Sledoval tu myšlenku, jak se mu bolestivě rozpíná v hlavě a vytetované datum narození Eliho Bulebika jej pálilo na předloktí. Myšlenka to byla věru neblahá a tak se teprve rozhodoval, jak s ní naloží. Co když zemřou i Rám, i Nisim? Co pak? Vydržím žít dál a ještě nosit tyhle tetování? Tohle jsem moc nedomyslel. Věcně nahlas pro sebe poznamenal Leban Bulebik. Jsem ve svaté zemi. Tenhle horký a opojný vzduch mě sytí víc než všechna jídla světa. Rozpálený písek na úpatí judských hor je můj přítel. Prach u obrubníků, nebe, nízký obzor i každý kámen v Negevské poušti i domovní zdi jsou mý přátelé. Starý Jeruzalém, místo míru bylo kolem něj. Ačkoliv v něm i nadále probíhaly boje, atentáty a přítel písek se občas začervenal, pro něj to bylo místo tak hřejivé a naplněné vším, co bylo k životu potřeba, že byl, přestože to nevěděl, šťastný. A jako Božího syna ho napadlo, kolik že takových palestinských otců ztratilo své drahé Hasany, Abduly a Majidy na opačné straně tříštících se stěn Jeruzaléma, opačných stran, než na kterých bylo sprejem velkými písmeny nastříkáno Fak Israel. Anděl smrti. Své čtvrté dítě, blondětou dívenku, kterou pojmenovali Ester, splodil Leban Bulebik ve svých 78 letech na přání své druhé, bezmála o 45 let mladší manželky. Ta se jmenovala Marie a Bulebik v té době jako muž více než zralý byl pro ní spíš otcem, jakého si přála mít. A on měl snad nakonec pocit, že i když vše, za co v Palestíně bojoval, není takové, jaké si to představoval, a ono nikdy není, skutečnost, že Ester se s největší pravděpodobností podaří ho přežít, mu činila tiché, jemné potěšení. Agresi původně namířenou proti sobě za to, co musel provádět svým lidem během svého působení v poslední sestavě osvětimského Sonderkommanda, namířil proti Arabům. Arabové odmítli výsledek hlasování členských států OSN, jimž bylo na Bulebikovi narozeniny rozhodnutí o rozdělení Palestiny a během následující šestidenní války tak Leban Bulebik poznal zvláštního chlapíka s legračně trčícími bílými vlasy a odhodlaným pohledem, který často oslovoval všechny kolem slovem děti, a jednou přitom zachytil i Bulebikův pohled, jenž zrovna seděl na bedně zlatěk a jako opěradlo použil stěnu, a který tehdy 21letý už vůbec žádným dítětem nebyl. Chlapík se jmenoval David Ben Gurion. O 3 dny později seděl v natřásajícím se voze, naloženém moukou pro ty, které Arabové odřízli v obléhaném Jeruzalému od zásob potravin, v druhém zásobovacím konvoji. První konvoj Arabové krvavě rozprášili a 150 tisíc lidí tak zůstávalo ve starém městě nadále ohladu. Tentokrát požádali o pomoc i Irgun, který slíbil, že u strategického místa na cestě do Jeruzaléma Al-Kastal zaútočí na Araby ze zálohy. Deir Yasin byla vesnice západně od Jeruzaléma a zároveň další strategický bod. Irgun ji sice nakonec srovnal se zemí, ale na Al-Kastal to už nestihl a Haganah tak zůstala na Al-Kastal sama na vlastní triko. Celá operace Nachshon, jak ji nazval Ben Gurion,
skončila nakonec v ruksacích na zádech Haganach a v tajné chodbě, jenž vedla pod starým městem a kterou se podařilo do Jeruzaléma dostat alespoň zlomek plánované dodávky potravin. Nedlouho na to připlula první Haganach ship s ilegálními uprchlíky z koncentráků z celé Evropy. Tito lidé vystupovali z lodě a mnozí v kleče líbali svatou zemi. Bulebik sledoval a spolu s ostatními a zkysele přihlížejícími britskými vojáky vítal stovky k smrti unavených, ale šťastných obličejů vystupujících z lodi. Na příkaz Ben Guriona jim byly, i ženám a dívkám, rozdány zbraně a následně podstoupili bleskový dvoudenní výcvik. Při následném nočním útoku na klášter Latrun, který okupovala arabská legie, byla většina z nich zabita. Ale Ban Bulebik opět přežil. O 6 desetiletí později si Leban Bulebik prohlížel fotografie ve svém mobilním telefonu. Přišel den, o kterém věděl, že musí přijít. Bylo třeba vyřešit starý problém s ohyzným duchem. William Burroughs s ohyzným duchem bojoval pomocí ayahuasky. Leban Bulebik, který, jak už bylo řečeno, nebyl žádným Einsteinem, na to šel o poznání skromněji. Usoudil totiž, že když zemře on sám, bude přirozeně muset zemřít i jeho ohyzný duch. Zamyslel se. Až bude ohyzný duch umírat, budu umírat s ním. Když tohle budu vědět, vědět, že teď už je opravdu po všem, nepřijde ke mně přece jen strach? Strach, že jsem zmršil, co se dalo? Bude holt záležet na okolnostech, uzavřel Bulebik svůj vnitřní sebezpit a zhoupnul se v židli. Aby to totiž nedopadlo jako posledně, kdy v liáku běhal bos po lesích a stráních a vřískal nad roklemi, aby se pak do nich skutálel a nemohl vstát, protože mu nedošlo, že má na zádech batoh nacpaný chlastem a sám má taky slušně nakoupeno. Připravil si do rukávu malé eso jako pojistku. Vlastně ne zas tak malé, bylo nakonec poměrně velké, obrovské poměrně. Anděla smrti přivolal Leban Bulebik prvně několik měsíců poté, co přišla na svět Ester. Ohyzný duch jej sužoval a dýchal mu do obličeje a na krk odporným dechem. Bulebik nebyl žádná třasořitka, ale tohle nesl špatně. A aby toho nebylo málo, doslechl se přednedávnem cosi o létavcích, anorganických bytostech z jiného světa. Bulebik, ostřílený arabskými kulkami, nesčetněkrát zašívaný, uválený od prachu a písku svaté země i krve, již cedil a kterou cedili jemu, se zastavil. Létavci živící se strachem? Mají se mnou nějakou spojitost? Hloubal. V noci zkusil přivolat anděla smrti, hotov mu sdělit, že je připraven. Do sluchátek si potichu pustil soundtrack z posledního pokušení Krista a usnul. K své nelibosti se ráno vzbudil, vypadalo to, že žije dál. A bylo to tak. Vedle něj se probouzeli i Marie s malou Ester a Marie řekla, v noci tu něco bylo, jako by se to přišlo podívat na miminko. Bylo to temný, bylo to zlo. Leban Bulebik mlčel. Přestože, anebo právě proto, že nebyl žádný Einstein, snil Leban Bulebik o tom, že si to jednou konečně vyříká s Bohem. Křesťané mají Ježíše a Židé starý zákon. Ježíš totiž přibyl do Galileje teprve před 2000 lety. Byl tudíž ještě dávno, dávno na houbách, když nebeský otec stvořil svůj masterpiece. Dumal Leban Bulebik. V takovém dialogu by ovšem, jak se správně domníval, byl s největší pravděpodobností za toho hloupějšího.
a jedinou možností, jak se vyhnout takovému rozhovoru, mohla být jedině smrt v boji. Což už asi nestihnu, myslel si Bulebik. Případně jakýkoliv další typ smrti. V takové variantě by stačilo, snil dál, těsně předtím, než vydechnu naposledy, hodit, metaforicky řečeno, celé vlastní lidské bytí Pánu Bohu s Pánem Bohem na hlavu. Eventuálně o hlavu omlátit. Bulebik cítil, jak mu stoupá adrenalin. Ať tak či onak, bylo mu zčista jasna 82 a po moudrosti starců, klidu a blaženém rozjímání, nepočítaje imaginární kinematograf ve vlastní hlavě, na němž s různými obměnami běžela stále dokola ta samá filmová smyčka, ve které účinkoval pouze on a ten nahoře, ani vidu, ani slechu. A starý problém s ohyzným duchem stále přetrvával. Všechno je to jen v tvé hlavě, starouši. Vzal jsi dneska svoje léky? Říkávala mu často jeho žena. Smíření. Následující kapitola by mohla být klidně kapitolou předposlední, nebyla-li by, což je, zasazena do paralelního světa s nevysvětlitelnou a neúprosnou kauzalitou všech známých paralelních světů, do nich jsou promítány naše skutky a které jiní nazývají minulými životy. Jako lampa stojící mezi dvěma zrcadly, jsou současně s naším světem existující světy odrazem sebe samých, promítnutých v nezměrném prostoru v každém z obou zrcadel. Čas od času se totiž Lebam Bulebik potřeboval usmířit s asfaltkami, hlínou, zemí, s cyklisty motajícími se na chodnících i cyklisty motajícími se na silnicích. Potřeboval se usmířit s celým světem. Ohromeně teď zíral dolů ze srázu a věděl, že našel své místo. Skrze třpitící se listí k němu totiž prosvítal doposud neznámý pocit, jakási zpráva zvenku, že zvládne dál žít, i když v tom jako člověk nenachází žádného významu. Probudil se v něm k životu malý kluk, který je překvapován, fascinován a má ještě čistý pohled. Nikdo nikdy nestál tváří v tvář takovému ohromení jako on. Lebam Bulebik byl zcela zachvácen vůlí žít. První, co na místě samém udělal, bylo, že vykonal svou lidskou potřebu a pouze s drobnou vnitřní výčitkou, tanout se mu na mysl slova prince Siddharthy Gautamy, mnohými později nazývaného Buddha, se vymočil ze srázu dolů. Potom seděl na poraženém kmeni smrku a snažil se usebrat své chabé myšlenky, kterých se mu v tu chvíli ovšem zoufale nedostávalo. Lebam Bulebik prožíval duchovní probuzení a jelikož nebyl žádný Einstein, ani o tom nevěděl. Nebyl si vědom, že před několika okamžiky spatřil toho nejzvláštnějšího brouka, který samozřejmě žádným broukem nebyl, a byl dokonale fascinován vším. Jeho neobřezaným tělem zaznívalo jméno Elohim. Zaznívalo bez zvuku a trvalo v listí, stromech, vzduchu kolem i kdesi uvnitř jeho samotného, v místech, kde už nebylo žádného Lebama Bulebika, 16-letého člena poslední sestavy osvětimského Sonderkommanda, vysvobozeného Rusy, nebylo 25-letého člena Irgunu Cvaj, klečícího u podminované zdi věznice v Aku, ze které vylézali členové Irgunu, odpikávající si zde po zatčení Brity své tresty za boj o svůj domov. A nebylo ani 82-letého starce v tomto světě mezi zrcadly, starce poněkud zoufalého a šíleného na svůj věk. Starce jenž chodil po světě a toužil zemřít, ale byl příliš zbabělý, protože se bál, že nezemře ani po své smrti a bude muset dál existovat v nějaké z dosud neobjevených forem bytí.
a to vše při plném vědomí. A stejně tak se bál, že na dobro zemře, zmizí a už ho nebude. A všechno, co znal a čím byl, pak opustí navždy. A Bůh promluvil k Labanu Bulebikovi stejným neslyšným hlasem, jenž vycházel odnikud, těmito slovy. Od této chvíle všechno řídí on a on nás rozprostřel. A pak už nebylo nic. Odhalení. SXHU2TV mělo zrovna namířeno k úpatí travnatého pahorku, kde si představovalo, že dá na chvilku spočinout svým neustále se pletoucím nohám. Jejich koordinace mu činila stále ještě potíže, když na ně dolehl stín. Pro tentokrát míněno nikoli metaforicky, skutečně se nad ním vztyčila postava obřího humanoida, což na druhou stranu nebylo ve zdejších končinách nic až tak převratného. Poznalo, že je právě pozorováno. Vzepělo se zčista jasna na dvou ze svých šesti nohou, mírně se tomu podivilo a v zápětí se mu náhlým a rychlým zábleskem rozzářily šarlatově zbarvené krovky. Pak pohasly. SXHU2TV vypadala jako ten nejzvláštnější brouk a se svým roboticky naváděným systémem nejnovějšího typu SYT9001, programovaným a řízeným odněkud z Tau Ceti, bylo spolu s miniaturními a taktéž roboticky naváděnými miniaturními sondami, monitorovacím zařízením s ohniskovou vzdáleností a zoomem 68x větším, než jakým disponoval předchozí typ SYT8999, schopno zastavit na pětníku a dokonce setrvat na místě. Typ SYT9001 dokázal nadto skenovat daleko rychleji simultánně i informace, tak říkajíc, z energetického těla skenovaného objektu, což mělo na Tau Ceti na starosti jedno z největších oddělení pro styk s planetami v karanténě, oddělení HUME, jehož šéfem pro planetu Zeme byl starý a nemluvný Dikubin Khan. SYT9001 odeslal naskenovaná data nejbližší sondě INS-6, která je šifrovaná, odeslala obratem do velína na Tau Ceti. SXHU2TV ještě chvíli mátožně setrvávalo na místě a snažilo se vzpomenout si, kam mělo vlastně původně namířeno. U příležitosti 500. výročí nebeského povznesení na Tau Ceti bylo ujednáno, že taktéž veškerým podpůrným sledovacím systémům bude v zájmu dalšího povznášení zachováno vlastní vědomí. SXHU2TV si toho bylo dobře vědomo, leč nemělo nejmenší ponětí, co dál s tím a jak vůbec s informací naložit. Vlastně si nebylo jisto, zda je vůbec nutné či možné s ní nějak naložit. Nakonec si přece jen vzpomnělo na travnatý pahorek,
o němž si bylo jisto, že mu bude skýtat více než vhodné stanoviště, a pokračovalo v cestě tam, kde skončilo. To, co bylo naprosto jasné podnapilému izraelskému veteránu Lebamu Bulebikovi, nebylo naopak ani trochu jasné zbývajícím miliardám lidí na planetě Zemi. Většina z nich řešila úplně jiné problémy, a tak skutečnost, že zvláštní hmyzovitě létající čeleď pestřenek jsou vlastně miniaturní samonaváděcí robotické multiplány třídy INS-0 až INS-7000, zůstávala lidstvem prozatím zcela nepovšimnuta. Vyjma Lebama Bulebika, jehož mhouřícímu a opilecky mrkajícímu oku během onoho podivného odpoledne byla nejdůležitější informace několika posledních tisíciletí čirou náhodou odhalena. V řídícím centru na Tau Ceti byl velmi krátce na to svolán krizový štáb, jenž s obavami a úžasem sledoval videozáznam sondy INS, na kterém byl k vidění starší muž, jenž bez mrknutí oka celých 21 vteřin hledí přímo na ně, respektive do mikroskopického objektivu samonavádějící létající sondy třídy INS. Na Tau Ceti běžel během záznamu po stranách videopanelu překlad šifrovaného skenu jeho energetického těla. Šlo o obligátní typ záznamu humanoida z planety odstavené do karantény, k jehož analýze se na oddělení pro styk s planetami v karanténě už tak nikdo nehrnul. Dominovaly v něm hromady a hromady mrtvých a zohavených těl mrtvých humanoidů, množství větším než malém, spolu s převládajícími elementy strachu, hněvu a nenávisti. V podstatě se jednalo o typický záznam. Dekubinkan se však ošíval při pohledu do očí tohoto humanoida, ze kterého bylo více než patrné, že právě odhalil sice mizivé promile celé informace, ale která by přesto ve svém důsledku byla na Zemi považována za epochální.